Dovolte mi, abych vás přivítala zde v sále kulturního domu Strážičan ve Strážici a současně vám hned na začátek poděkovala za to, že jste za námi přišli, abyste se stali nedělnou součástí dnešní sváteční atmosféry, která se line v duchu toho, co bylo, je a možná i bude v dění cimbálové muziky Mirka Menšíka, která si dnes večer připomíná 50 let od svého založení. Až jakoby osudovým se pro tento koncert stalo dnešní datum 2. listopadu. Připomínáme si památku zesnulých a bohužel i muzika Mirka Menšíka je dnes o mnohé své původní členy ochuzena. O Mirka Menšíka, Jošku Vajčnera Plačka, Pavla Kovaříka, Jarina Bučka, Janka Vávříka. Věřím ale, že si přes nebeskou bránu budou s námi písničky notovat a jejich prostřednictvím tak budou také součástí dnešního večera. Možná jste hned na počátku zapochybovali, jestli se tady vůbec správně. 50 let od vzniku muziky a nejvyšší muzikanti, kterým je v průměru 12-13 let. Nebojte se, ale jste správně. My jsme se jenom vrátili v čase o nějaký ten pátek zpět, abychom si připomněli vznik cimbálové muziky. Mnozí z vás ví, že ta muzika nevznikla jako cimbálovka, ale jako klavírovka. Někteří z vás také znají historku, kdy, kde, ve které části na trase ze Strážice do Bratislavy došlo k tomu, že se Pavel Kovařík odhodlal, že se naučí hrát na cimbál. No a my jsme pro dnešní večer zvolili právě generaci mladých, věkově si blízkých muzikantů, protože i v počátcích muziky Mirka Menšíka byl minimální věkový rozdíl. Navíc to byli většinou studenti Strážického gymnázia a žáci hudební školy ve Strážnici. No a naši malí, nebo spíš mladí, ať je neurazím, tady tyto předpoklady všechny splňují. Rovněž jsou si věkově blízcí, rovněž jsou to ve většině případech studenti gymnázia, také jsou to žáci hudební školy. No a ještě jeden aspekt jsem při takovém bližším šetření našla, že podobně jako před 50 lety, tak i dnes jsou to většinou potomci buď muzikantů nebo učitelů. No a připravili si pro vás dneska dvě písničky, se kterými kdy muzika Mirka Menšíka začínala. První jste už slyšeli a do té druhé se můžete zaposlouchat nyní.
začátky muziky. Já vás dnes večer nebudu zatěžovat nějakým dlouhým povídáním, ale já teď musím vyplnit právě chvilku, kdy dochází na jevišti pomyslnému střídání stráží. Mládí ustupuje do pozdálí, aby uvolnilo vlastně místo dnešním oslavencům. A postupně také přivítáme zpěváky, kteří vždycky byli nedílnou součástí muziky, a to ať už podání solisty, dueta nebo pověstného strážického tria, za které patří zmínit Marii Bučkovou, Marii Holubíkovou, Anicu Weichnerovou, kterou později vystřídala Anna Loutkanová. No a dalším naším hostem také je dnes již nestárnoucí žrtín, se kterým měla možnost muzika reprezentovat strážici na mnohých vystoupeních, nejen doma, ale i v zahraničí. A teď už vám přeju krásný poslech.
Yeah.
Pořadu Pionierská lastovička, kterou odvysílala slovenská televize Bratislava počátkem 80. let a která nám opět dala možnost vrátit se v čase o nějaký kousek zpět, vrátit se do doby, kdy se muzika Mirka Meršíka věnovala také dětským zpěváčkům. Jak v tomto pořadu uvedl pan Jiří Pajer a já se nyní dovolím jeho slova citovat, kdysi byla píseň běžným a každodenním průvodcem života člověka. A my bychom chtěli, aby i u dětí našla píseň své místo. Proto bychom rádi viděli, kdyby se dětský zpěv dále pěstoval, ať už v rodinách, ve školách, tak v hudebních školách. Konec citace. Já osobně jsem přesvědčená, že nejen ve Strážnici se tento odkaz vyplňuje, protože muzika v několika posledních letech doprovází ve Strážnici dětské zpěváčky, a Natálka Uhmanová, která nám právě dospívala, je pravým důkazem toho, že lidová písnička s odcházejícím zpěvákem nezaniká, ale že se převtělí do mladého, živého srdíčka, aby vlastně všichni, i ti, co jednou přijdou po nás, mohli poslouchat i nikdy nekončící příběh. No a neskončilo ani fungování muziky, i když se teď dívám, že se nám tady nějak pomalinky rozchází. Možná nastal nějaký technický problém, který se asi možná také brzo spraví, uvidíme. Každopádně měla muzika chvilinku takové období odmlčení se. Já bych teda poprosila, je tady nějaký muzikant, aspoň malý Matěj, že by stačkovi půjčil husle? Výborně, Matěj se zvedl a pohni. Chtěla jsem říct, že po té chvilce odmlčení se ta muzika chtěla pořádně zhluboka nadechnout, aby se v srpnu teda pustila v roce 2013 do znovu rozdávání se radosti prostřednictvím krásných písniček, ale vidím, že se výborně, technický problém vyřešen, housle na světě, můžeme pokračovat v našem pořadu dál. Takže i nadále, po tom roce 2013, má muzika své zpěváky. Nadále spolupracuje se stárnoucím Žirotínem. A proto i v druhé polovině našeho dnešního pořadu uslyšíte známé i méně známé písničky pěveckých stálic,
písničky, které třeba rád zpíval pan Václav Harnoš, který občas s muzikou hostoval a které díky jeho nahrávkám mohly být použity do tanečního pásma Nestárnoucímu žrotínu. No a pak také uslyšíme našeho posledního hosta, a to pana Jaroslava Čajku, který, jak nám dnes ráno prozradil, letos také slaví jakési své padesátiny. On totiž v roce 1969, ve stejném roce, jako vznikla muzika Mirka Menšíka, byl v září zvolen do funkce ředitele hudební školy ve Strážnici, z níž, jak už jsem zmínila, tato muzika vznikla. No a ať už se čas na nás podepsal jakýmkoliv způsobem, tak si myslím, že tento pán muzikant dokáže každé vystoupení obohatit svým úžasným muzikantským umem. Show! Sure.
Thank you.
Včera je večer se pěl na malé soběčko.
Který byl věnovaný 50. výročí založení cymbálové muziky Mirka Menšíka. Je na místě poděkovat se všem, kteří nám pomohli tento večer uskutečnit. Děkuji tedy kulturnímu domu Strážičan, městu Strážice, firmě Vitis, panu Františku Martínkovi za kresbu motivu pro dnešní koncert, obětavým učitelům v základních uměleckých školách i rodičům a prarodičům, kteří své děti podporují v jejich zájmu. Samozřejmě ještě jednou děkuji vám divákům za vytvoření velmi příjemného a podpůrného prostředí zde v sále kulturního domu. Nic by se ale neuskutečnilo bez dnešních účinkujících, takže já v tuto chvilku děkuji strážnické dětské cymbálové muzice, kterou na dnešní koncert připravil Duša Popěnka a já děkuji zpěvákům Alžbětě Bačíkové. Maruše Hlubíkové. Rozáce Bučkové. Natáče Urbanové. Joškovi Mručkovi. Joškovi Počkuříkovi. Jirkovi Žinatému. Dále děkuji našim hostům Vítovi Traktorkovi, který dříve v muzice občas vypomáhal. Panu Jaroslavu Čajkovi. Tanečníkům z Nestávnoucího životínu. Dovolte mi poděkovat i muzikantům z cymbálové muziky Mirka Menšíka, a to ať už těm, kteří nejsou aktivními členy, Jiří Fajer, Martin Dobčák, Jenda Stanislav, Martin Hájek, tak těm stálým a současným, protože v mých očích mají neutuchající elán a energii pouštět se stále do nových věcí a do nových etap, které sebou lidský život přináší. Děkuju vám. Zazněla spousta slov, spousta vět už byla vyřčena. Čas rychle letí, všechno nechává za námi.
a zůstávají jen vzpomínky a odkazy. Vzpomínky na lidi, kteří zde již nejsou, a vzpomínky na události, které nenávratně mizí, aby při společných setkáních jsme mohli při nich zaspomínat na dávno ztracené časy. To vše ale spojilo jedno, láska. Láska folkloru, lidové písničce, lidové tradici. Slyšeli jsme tady písničky v různém podání. Zpěvák, muzikant, tanečník. A já si myslím, že ať už navážu na slova Jiřího Pajera, nebo si promítnu ten dnešní pořad od začátku až do konce, tak spousta z nás tu svoji lidovost dál vede, předává, protože ji má na tom správném místě ve svém srdci. Rozloučíme se jak nejinak než písničkou, a to takovou, která v sobě nese právě to slovíčko nezapomeň. A každý z vás ať hledá spojitost v tom svém. Přetrhnout ty emoce. Ještě budou určitě pokračovat tento večer dalšíma písničkama. A slova díku už tady tak nádherně zazněla, tak krásně zhrnula paní moderátorka, moc šikovná. Přesto si já myslím, že to má zaznít ještě jednou od nás, protože my mluvíme vlastně za vás. Takže vážená a milá cimbálová muziko Mirka Menšíka, děkujeme vám za nádherný večer od prvních melodii těch mladých šikovných kluků, přes to všechno, co šlo, legendy dal, nestárnoucí žirotím, průvodní slovo. Nemělo to chybu, bylo to krásné, naše očekávání se naplnily.
Ale já teďka tady stojím ne proto, abych vám poděkovala za tento dnešní večer, nebo za ten taky, ale především za 50 let společných zážitků s vámi. Já si myslím, že tady je hodně mezi náma pamětníků, i co to vzpomínáme třeba od dětství, že začínala jsem s váma pomalu jako takové dítě, takže mi dají za pravdu, že potkávat se s menšíkama, jak se vám říkalo, že to bylo vždycky při různých příležitostech těch oficiálních, ale těch neoficiálních možná ještě více, zárukou takového velice, bych řekla, příjemného svátku těch nejpěknějších emocí při strážnických písničkách, při muzice a ve výborném kolektivu, ve výborné partě. Zkrátka bylo to srdečné, krásné naše. Takže vy si za to zasloužíte zlatou medailu, nebo jak jsme si říkali, zlatý řád města, ale my ničím takovým zatím nedisponujeme. Tak jsme objevili zlatou láhev. Je tady napsané, že tam 18 karátů, tak jestli je to pravda, nevím, a co to udělá potom s vaším žaludkem, taky nevím, ale je to prostě symbolické vyjádření toho, že vás taky moc rádi považujeme za naše strážnické rodinné zlato, pokud jsou tady přespolní, určitě nám to přejí a trochu závidí, takže my vám tomu blahopřejeme, děkujeme za to moc. Za ty krásné písničky, tady mě pomůže pan doktor, můj kolega z rady, tak protože jste nám dávali vždycky sladučké ty písničky do srdíčka, tak to bere energii, tak tady máte sladkou energii. A je to cosi onačejšího, jak jste po tom světě jezdili, na nás reprezentovali, tak je to takový mezinárodní balíček. No a na závěr tady mám dvě takové kytičky, abych to unesla, tak jsou tak spíš symbolické, ale myslím, že jsou hezké. A komu patří? No, vy jste byli vždycky pánská muzika, teď máte teda krásnou ozdobu, naši stárku, ale jinak jste byli pánská muzika, ale i zatím stojí vždycky v zázemí i v těch ženách. A myslím si, že zejména dvě bych tady chtěla dnes jmenovat, tak to potom prosím předejte. Jedna patří paní Menšíkové starší, a jedna, to už vlastně není paní Menšíková, paní Veselské. Takže si myslím, že ty opravdu to zázemí té muzice moc vytvářely. Tak díky za to, všecko primášo. Vážení přátelé, dovolte, abych i já poděkovala za kulturní dom Strážničan, cymbálové muzice Mirka Menšíka, ale i všem účinkujícím za krásný večer i za jistě spoustu krásných zážitků, které za těch 50 let muzika rozdávala. A co vlastně muzice popřát? No co jiného, než aby jim to dál skvěle hrálo, ladilo, zpívalo, aby dál rozdávala radost, potěšení všem svým posluchačům, divákům, všem, kteří je potkají na svých cestách. Takže přeju všechno nejlepší, zdar, zdraví a ať se vám dál tak dobře daří. Vážená muziko, ty roky, které slavíte, to nejsou jenom nějaké takové obyčejné roky. To je půl století krásného muzicírování. Nestárnoucí žerotíne. Děkujeme vám za všechno. Byli jste skvělí a jste stále skvělí. A já vám přeju do příštích roků hlavně zdraví, životní pohodu, a ať vám to pořád tak hraje i v tom příštím 50-letí, jako vám to hrálo do včišku. Děkuji vám za tak nestárnou žizeru. A protože je všeobecně známé, že při oslavách se musí a jest, tak tady máte účet u kalendů, a pěkně si to tam užijte. Já bych ještě chtěl dodat. A
ať vám chutná, ale ať vás nepřibývá na váze. Dobrý večer. My jako pokračovatelé nestárnoucího žerotína také děkujeme modlitvice a přejeme jim taky spoustu energie. Takovou tu koncentrovanou vám dáváme tu a i tu. A doufáme, že to bude důvod pro minimálně ještě další vaše společné setkání. Děkujeme. Všechno nebudu opakovat, navážu volně. Samozřejmě to naše zlato strážické je potřeba si hýčkat. A já jsem rád, že to zlato spočívá v té muzice ve folkloru. A nejenom zkušení muzikanti pro celý svět, ale i to malé zlato možná ještě trošku kočičí, ale někam se posune v těch karátech. Takže jednak dospělákům, ale i těm malým dám něco na posilnění. Děkujeme a přejeme vám krásný zbytek dnešního večera.